připravená, tak proč ne? No, já si říkal, co to je, proč to nefunguje. No, jsem z toho udělal jablko. Teď koleda tak. Třebu přefiknout tady. Aby to udělalo větší díru a já se tam vlezl. Aby je bytí na maják, takzvaně. Kamo, tady ten pár je mrtvej. Oni umřeli při rozmnožování. Tak to jsem ještě neviděl. To jsem ještě nezažil tohle. I'm dying. Při rozmnožování. S? Ten nejde stealthem. Já to neprojdu stealthem tohle. Možná. Počkej, není tady někdo další. Jo, není tady někdo další, je tu samostatný, tak dobrý. Tak, to bychom měli pořešeno, vole, kokota těžko hoděnecký. Ty vo, aha. Hej, týpek má jinačí vodopád. Jinačí vodopád z toho krku, vole. Přestaň stříkat. Ámo, davaj dole boty. More, vidíš snad ne, že nemám boty. No, teď si můžete screennout moje nožky. Enjoy. Malý, ale nemůžeš si tady pořád hrát. Hej, počkám, jste... Kámo! Tobě se bugla ta figurka do ruky a máš to místo zbraně, vtf. Oh god. Jsem spocenej, vole, všude.